Veno! Veninku! Veno! Prosím vás, neviděli jste Véninka? To je můj synovec, mám ho teďka na hlídání a nebyl tady? No, vlastně pravda je, že on tak nebývá zase tak často. Pravda je, že tady nebývá skoro vůbec. On je vlastně online. No vidíte, to je on, to je Véninek. Sportovec už od malička, umí kliky kliky na myšičku. A nebo tady, už od 2 let ty něžné dětské dotyky na tu dotykovou obrazovku. A tady je Véninek a jeho první písíčko. A tady první Véninkův hack. Je to takový náš malý hacker. A tady už si Véninek ve 2. třídě retušuje profilovku na Fibíčko. Je to prostě talent, IT genius po tatínkovi. Rodiče dokonce uvažovali, jestli by neměl přeskočit ročník nebo tak něco. Asi by to chtělo radu nějakého odborníka. Nějaké jako bedny. Třeba, ne, raději téhle bedny. Dobrý den, paní doktorko, prosím vás, myslíte si, že by se měl Véninek více věnovat svým IT technologiím? Myslím si, že tam je důležité vědět, že do 10 až 12 let dítě má takzvané konkrétní myšlení. To znamená, že veškerou aktivitu, kterou provádí na IT technologiích, bere jako opravdovou, reálnou. To znamená, že není schopno odlišit ten reálný život od toho virtuálního. Takže cokoliv dělá, prožívá s těmi emocemi, prožívá jako skutečné. Takže nesmírně důležité hlídat, co tam do toho věku 10-12 let dělá. Náš Véninek teď pod peřinou prožívá zlomové období. Víte, co teď frčí? Ani Tokio, ani Londýn, ani Miláno, ale Paříž. Když Paříž, si in. Když nepaříž, si out. Véninek teď trochu změnil image. Roste z něj mladý bojovník. A ve třídě není zdaleka jediný. Headshot. No, celkem hodně. Já jsem skoro pořád na telefonu. Tak asi 5-6 hodin denně strávím na počítači. No, tak většinou 2-3 hodiny. Moje oblíbená asi CS-ko. Team Fortress 2 a GTA 5. Když se zeptám ve třídě, co dělají ve volném čase, tak prostě tvrdí, že hrají na počítači nebo jsou na internetu. A vidím, že to převažuje třeba nad četbou, jako zásadně. No? Když se tam kolik čtou denně, tak často jako až na výjimky to je hodně málo času. Takže tady tohle to jsou takové signály, že opravdu ty technologie převládají. Hodný Véninek, hodný. Tak, tady mám košíček, do košíčku dáme telefoneček. Co Véninku? Přestaň, odlož tu tyčku, to není na hraní. Tohle to už přestává být hra, Véninku. Takový hodný kluk to byl ten Véninek. Já fakt nevím, co to do něho najednou vělo. Já bych nejradši do něčeho... Je, to je pán přes IT bezpečnost, to je bedna. Taky další bedna. My určitě nejsme zastánci toho, že by děti neměly mít vůbec přístup k počítači, ale určitě bychom měli mít možnost získat přehled na tom, které stránky prohlíží a co konkrétně na internetu vyhledává. A dá se to nějak vůbec vysledovat? To se mám hrabat v historii nebo jak? Výhodné nebo efektivní nasadit monitoring, který dokáže monitorovat konkrétní pohyb nebo každý pohyb toho dítěte na internetu. Samozřejmě pokud už ta tendence dítěte trávit čas na internetu přesáhne nějakou určitou míru. Z našeho pohledu jediná možnost prostě dítěti sebrat kabel. Takže až příště svému malému na místo zbrojního pasu pořídíte nějakou tu oblíbenou střílečku, mějte na paměti, že dítě v mladším školním věku nemusí vždy rozeznat mezi realitou a virtualitou. Tak ať vás to nestojí více, než byste si třeba přáli. Myslíte si, že to, o čem teďka vyprávím, je nesmysl? Že mluvím úplně o věcech mimo realitu? Že ve virtualitě vlastně žijeme my? Tak pozor! Mám tady jednu aktuální studii, která zjistila, že čeští žáci 6. tříd na digitálních zařízeních v průměru běžně stráví více než 5 hodin času denně. Problémem je, že jakmile to je více než 2 hodiny denně, sice lajky na Facebooku stoupají, stejně tak jako únava, nespavost a nesoustředěnost. Za to prospěch i toho největšího informačního génia lineárně klesá. Co s tím, co můžeme dělat? Panika, nebojte se. Prostě si doma zahrajte na košíkovou. Až odbije 20. hodina večerní, vypněte si přístup k internetu, do košíku na chodbě si hoďte všechny IT zařízení, telefony, tablety a buďte prostě chvíli offline. Prostě chvíli off. Buďte chvíli spolu.
A možná vaše ratolesti zjistí, že i vy jste fajn rodiče a bezva ajťáci. Sundejte masky.